No a teď budeme číst postupy. Kategorie děti mladší. Takže postupy, vezmeme to zblízka, Jasmínky Louny. Pražské mažoretky. Modern Klatovy. Star Praha. Maršálky Plzeň. A to je všechno. Tak, dámy a pánové, to je 5 postupových míst a dovolte, abychom odevzdali diplomy bronzové za 3. místo v oblastním kole kategorie děti mladší pro mažoretky Star Praha. Máme tady 2. místo a stříbro a to je určeno mažoretkám Modern Klatovy. No a ten ceremoniál, jak vidíte, je takový stále se opakující fanfára pro vítěze. Klasická mažoretka kategorie děti mladší v Žatci 8. května 2015 a vítězky a mistr oblasti pražské mažoretky.